16 000 diváků na Stínadle. To je nádhera, ne? Krásný to zážitek. To je hned jiný zážitek. Jo, já jsem to vlastně říkal tady klukům, jsme se o tom bavili, že vlastně my, když jsme šli na rozcvičku předzápasovou, tak i díky tomu, že se nám spojily kotle a konečně máme kotel za brankou, tak už na té rozcvičce ta atmosféra byla skvělá. Já jsem se začínal zalikat, měl jsem husí kůži, skvělý zážitek. Čili vy jste měli předtím dva kotle, jo? Který ano. Se teď spojili. Ano. Dobře, a myslíš si, že tenhle výsledek a těch 16 000 lidí, že to bude někam směřovat dál, jako že díky tomu bude chodit na Stínadla teď víc lidí? Tak pevně v to samozřejmě všichni věříme. Já si myslím, že jak klub, tak hráči, my se snažíme pro to dělat maximum a samozřejmě jsme slyšeli, že s cateringem to nebylo úplně ideální, ono asi Byli jsme zvyklí, že tam chodí 3-4 tisíce, najednou bylo 16, tak ten skok byl obrovský, takže ne všechno úplně klapalo fantasticky, tak jak by asi mělo, ale pomalými krůčky se snažíme někam ten klub posunout. V minulé sezóně v Teplicích nevyhráli Plzeň, Sparta ani Slavia. V téhle sezóně Teplice už dokázali Plzeň porazit, teď neprohráli se Spartou, to znamená 5 zápasů s tou velkou trojkou bez prohry. To už nemůže být náhoda, až mít co ne. Umějí se připravit a jsou nepříjemní, hrajou prostě poctivě, běhavý soubojový fotbal a nehrajou si na žádný velký fotbal, jestli jsou poctiví a když jsou dobře připravený, tak se dá hrát fotbal opravdu s každým. A s takovou podporou diváků prostě to tebe vlije úplně novou energii a ty kluci si, myslím, že i v těch zápasech to myslím, že byly zasloužené výsledky, že to nebyly žádný náhody. Tam jde o to, že když už pak máš tohle, co se ti děje na stadioně, jako myslím teďka ty diváky, a oni, ale nesklameš je ty lidi, tak dojdou. Ty je pak nesmíš zklamat, pak zase a nesmí to dojít do toho, že třeba bohužel prohráváš. Nám se to stávalo třeba v Brně, že my jsme doma nebyli schopni pořádně udělat šňůru nebo málo výsledku doma, ale jestli teďka to kluci zvládli, byl to zajímavý zápas podle těch šotů a všeho, ta atmosféra byla skvělá asi na obě strany a kluci to zvládli, že jedna lidi jim určitě po zápase tleskali a byli spokojeni, tak já si myslím, že proč by ty Tepličáci znova nepřišli, když teda ty říkal, že jste byli v převaze. Já jenom podezírám, že tam bylo hodně Spartanů. Spartanů tam bylo hodně, ale hráli jsme doma, že to bylo okay. Tak 70-30, no, si myslím. Ne, tak to je, jako kež by to takhle pokračovat, ty lidi chodí na fotbal, že ty kluci jsou schopni bavit tím fotbalem, protože lidi budou chodit na lidi, na svůj klub, který mají rádi a na to, že je to prostě baví. A když je to nebude bavit a ještě jim třeba dodrbete ty klobásy, to je taky hrozný mimochodem, jestli jste jim dali najest. Nebo co se tam stalo? Čekali na pití. No tak, ale to je průser, že jo? Ale ty si řekl podle mě teď velký moudro, že lidi budou chodit na lidi. To je super. No tak. Vy jste, Pasto, s Bostonem vlastně byli v takové roli favoritů. Měli jste taky nějaký stadion, kam jste nejezdili rádi, kde se vám tradičně jako nedařilo? Je to ta Florida třeba, která vás pak vyřadila v playoff? Jo, tak ta Florida určitě není příjemný tam jezdit, že jo, je tam teplo, samozřejmě ten led není úplně dobrý a hlavně tam nechodí lidi, že jo, třeba na ten hokej, takže pak v tom playoff už to bylo super, že jo, vyprodaný stadion, tak to se, jak říkal Šmica, hraje úplně jinak, ta energie v tom těle je větší, ale že jo, já mám štěstí, že hraju za Boston a musím říct, že těch fanoušků po celé té zemi máme strašně moc, že jo, a i na té Floridě, i na té, v té Arizoně chodí víc bostonských fanoušků než těch domácích, takže já mám v tom štěstí. No. Kubo, chybí ti to už tohleto, ty plný stadiony? Ne. Nechybí, jo? Ne. Já jsem nikdy nebyl sentimentální a prostě tak to je. A zase mám jiný zážitky, můžu si dovolit jiný věci, takže můžeš jezdit po fotbalech třeba. Jezdíš po fotbalech? Ne, že jsem nebyl na fotbale. No to tak pozor, Stínadla. Chtěl jsem jít na Spartu na Ligu mistrů, ale to asi nevyjde. To ne, minimálně rok. Teda, no. Ale to je, já říkám, já tady, jak dlouho už jsme tady, 20 minut? Jak to jde? Se pořád probírá ten Krejčí, Ježíši Maria, tak je to mladý kluk, nedal penaltu, pane Bože, tak že dostal červenou, nedal penaltu, těžký týden. Ty lidi se taky mají takový rádi, takový to neštěstí. Já si myslím, že on se z toho cítí úplně nejhůř, takže já kdybych byl asi trenér nebo takhle, tak bych
až budou nějaký další tři penalty, což podle mě pro Spartu v lize určitě vyjde. Tak, asi jo. Tak já bych ho to nechal kopat všechno prostě, aby, protože to je opravdu výjimečný fotbalista. Ježišimaria. Ale je to tak, že se to asi sešlo trefil, v jeden týden. Trefil břevno, ten míč, kdyby šel o dvě čísla, o tři čísla dolů, tak je to od břevna dolů. A já si myslím, že jak Oraně kopali ty penalty, tak ta Sparta by podle mě nepostoupila i bez toho, i kdyby ten Krejčí třeba ten gol dál. Samozřejmě by to bylo jiný, ale bohužel si myslím, že by se mělo řešit u té Sparty spíš to prodloužení. Dá se jít, když vedeš dvakrát o gol, tak v takovémhle důležitém zápase se to mělo asi ustát a ne to nechat dojít do penalt. Hmm. Když tady mluvíme o Krejčí, tak on měl velké problémy s Danielem Filou, na kterým se pak vyfauloval Krejčí. Dostal červenou kartu. Nabádali jste Filu třeba k těm soubojům s Krejčím a cítili jste vy, trenéři, že by Krejčí mohl mít s Filou problémy? No, my jsme dali Filouska trošku z pravé strany, protože levák, aby to měl na středu dovnitř a věděli jsme, že bude hrát právě na Krejčího a my jsme čekali, že to nebude mít jednoduchý, ale on je to taky kus chlapa. Já si myslím, že jestli není ještě malinko větší než Krejčí, je rychlej, důrazný. Myslím si, že jsou oba dva dost podobný typy a chvíli má to na tom hřišti skřilo, no, ale samozřejmě úplně jsme ho nenabádali k tomu, aby ho provokoval, nebo prostě jsme chtěli hrát odvážně a v tomhle případě se nám to dařilo. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.